My na to nejsme sami, na tohleto úsilí, které máme dělat. My máme Pána Boha, který nám může sloužit jako vzor pro to, jak máme milovat jak Boha celou svou myslí a silou, tak i vlastně se to učíme vzájemně v církvi mezi sebou. A pokud něco máme rádi, tak je nám to často vzácné. Je to něco, co je nám blízké. Je to něco, co si nemůžete jen tak jako někde koupit. Pokud pro vás Bůh je vzácný, je to něco, co opravdu je nad všechny drahokamy a nad všechny věci, které si v tomhletom světě můžete koupit, tak jste na dobré cestě, abyste mohli milovat Boha. Protože do toho vstoupí Satan a ten vám podsune a řekne, hele, Lenko, ještě by si mohla třeba pořídit nový auto a koupit novou kuchyň a mohla by si jet na dovolenou kolem světa, to všechno ti dám. Ale nestarej se o Boha. Boha nepotřebuješ milovat. Zapomeň na něj. V menším je tohleto pro každého z nás velká výzva v tomhletom obstát. My můžeme se podívat na Boha a řekneme si a podíváme se na naše webové stránky, kde máme Jan 3:16, ten text. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý nezahynul a měl život věčný. A tohle to je něco, co je ukázka lásky. Bůh dává někoho za to, abychom my tím něco získali. Bůh něco ztrácí a my tím něco získáváme. A s námi je to podobné. V momentě, kdy dokazujeme lásku, tak musíme něco dát. Musíme prostě něco z toho obětovat, co často je nám někdy i dobré, ať je to třeba náš čas, ať je to naše pohodlí a tak dále. A jsme ochotni téhleté oběti? Já si myslím, že tohleto se musíme učit. Není to něco, co najednou z ničeho nic dostaneme. My to potřebujeme znovu a znovu. A každý z nás, kdo tady tak je, tak se tohleto učí. Kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe. Nes každého dne svůj kříž a následuj mě. Neboť kdo by chtěl zachránit svůj život, ten o něj přijde. Takže Bůh, který nám na začátku, jak bylo přečteno, stvořil tuhletu zemi tak dokonalou, že my nemáme jakoukoliv výmluvu mu říct, proč si to udělal tak a tak. To moře a ty hory a proč tohle to bylo vytvořeno, tak tenhle ten Bůh je ochoten obětovat svého vlastního syna pro nás. To je obrovská věc. A my často přemýšlíme, jestli máme obětovat hodinu času pro někoho, nebo jestli mám tamhle to udělat, protože mě to nebaví. Jo? Takovéhle věci nám Bůh stále znovu a znovu podsouvá. Problém je naše pohodlí, naše finance, naše věci, které my máme. Problém je naše vztahy s nevěřícími, které máme, které jsou často důležitější než pro vztahy ve sboru. Problém je totiž v tom, že my jsme hříšní a my se v tomhletom těle tohodle musíme zbavit, tohodle to se učit. Jo? Takže já, jak rozumím tomu Petrovi i Lukášovi, tak často je to milování pro nás spojeno s tím, že musíme něco obětovat. Tedy se skutkem. Je to jasný skutek toho milování a potom konkrétních kroků, které na to navazují. V Lukášovi je dokonce napsáno, že se jedná o toho milování jako intimní vztah s Bohem, náš,
který je intimní, který každý den znovu a znovu obnovujeme. A to ať v dobrém, tak ve zlém. Řeknete si, no jo, tak když je někomu dobře, hej, tak tomu se teda tomu Bohu, to se chválí, že jo, že Bůh jako vede se nám dobře. A když se nám vede špatně, tak začneme někdo nadávat na toho Boha, proč tohle to dopustil, že já si tím procházím. Nebo se opravdu intenzivně modlíme a najednou jsme blízko Bohu, protože prožíváme nějakou těžkou chvíli. Všechny tyhle ty reakce jsou možné. A tady je napsáno, že je to jedno, jaké jsme situaci, mějme toho Boha jako přítele, jako někoho, koho máme rádi v dobrém i ve zlém. A nejen, že si ho vezmeme jako knoflík, když třeba se nám daří špatně, a pak, když se nám daří dobře, tak na to zapomeneme. A Lukáš potom dál v 17. kapitole píše, že je dobré být, 5. až 10. verš, být služebníkem v pokoře. Milovat je dobré být služebníkem v pokoře. Když já někomu sloužím, tak je to něco, že nechci za to odměnu. Já za to nechci, jako já sloužím Bohu a dělám tohleto pro Boha. A často se vlastně si uvědomuju to, že se musím pokořit pod Boha, protože všechno, co mám, je vlastně Boží. Já jsem nepřinesl tady do tohohle světa vůbec nic. Bůh nás všechny stvořil malý, nahatý, bez oblečení, bez nějakého možného pokrmu, abychom rostli a přežili. A stejně tak potom odejdeme. Prostě jsme závislí na Bohu a Bůh nám potom dává stravu, ošacení, dává nám bydlení. Tohle to všechno jsou dary od Boha a my to v pokoře můžeme přijímat. Je dobré si to někdy uvědomit, protože často jsme možná v nějaké situaci, kdy si myslíme, že tohle to všechno je přeci samozřejmost. Ale není. To, co Job prožíval, tak mu to potom došlo, když mu Bůh takhle odpověděl. Kde jsi byl, když jsem stvořil zvířata? Co jsi dělal? Jo, a on potom neměl výmluvu. Poměrně známý text, a ten si možná přečteme. Já poprosím Prokopa, který má Bibli, 12. kapitola Římanů, 1 a 2, první dva verše z 12. kapitoly Římanů. Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou svatou Bohu milou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. A nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysle, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Tak, děkuji. Tam je vlastně ukázka toho nedokonavého rodu, jestli to řeknu češtinářsky správně, že vlastně to ještě pořád probíhá. Není to jakoby dokonáno, je to pořád se musíme přizpůsobovat znovu a znovu a znovu. Je to vlastně běh na dlouhou trať, ale je to běh, u kterého nejsme sami. A je to spojeno prostě s obětí. Jo? Máme přinášet se jako Bohu milou oběť. Máte nějaký příklad, jak to můžete dělat? To vypadá tak, že třeba na Filipínách, když jsou Velikonoce, tak se muži nechávají stejně jako Kristus ukřižovat. A to říkají, že si oběti opravdu si dají takový hygienický hřebíky a teď se takhle nechají přibít na ten kříž a oni je tam nosí třeba, nebo je tam potom zapíchnou do země a koukají na ně.
Jo, a je to ta oběť, co si myslíte? Asi ne, že jo? Protože to je takové, jako že Bůh nám neřekl, abychom si svoje tělo týrali zbytečně v tomhletom směru. Ale často je to oběť, že někomu pomůžeme. Že to je oběť, že opravdu budeme Boha poznávat. A někdy to prostě stojí čas a stojí to námahu. Hele, on je teďko prima nějaká hra třeba online, jo? To máme teďko s klukama, že prostě se vidí a Xbox a tak dále. Jo, hele, jsou základy víry. Jako žádná hra, konec. Jo? A musí to obětovat, něco musí obětovat. Jo? A tohle to je, prostě to si musíme říct a musíme učinit to rozhodnutí. Bezvadný film, hele, a já musím jít do schronka dneska, no to je to nechci. Jak, co to je za oběť? To není nic, že jo? To je prostě, já ze svého pohodlí aspoň jdu pozbudit někoho druhého svojí přítomností a někdy i svým slovem. Připadá mi, že tím, jak stále bohatneme a je nám stále líp, tak vlastně máme problém toho Boha hledat v našem životě. Já myslím, že každý z vás ví, kde ho tlačí bota v tomhle tom, aby se mohlo obětovat. Milovat sourozence v Kristu jako Boha. No to už je velká výzva. Teď on je úplně divný. Ten Bůh je aspoň jasný, že jo? Ten mě miluje, ten je daleko, že jo? Ten mi možná někdy mluví do života, ale teď je tady ten kamarád nebo prostě v té církvi, tak holka, co prostě mě pije krev a co nemůžu vystát a tak dále. A já ji mám milovat? Jaký mám milovat? Jako, to přeci nejde vůbec. Vždyť mě udělala tohle a tohle a tohle. Poprosím Roberta, který má určitě Bibli před sebou, kdyby mohl přečíst Židům 3:13. Židům 3:13. Paní učitelka se projevila. Naopak povzbuzujte se navzájem den co den, dokud ještě trvá ono dnes, aby se nikdo z vás oklamán hříchem nezatvrdil. Naopak povzbuzujme se v tom, abychom nespadli do té hříšnosti, která se znovu a znovu v nás projevuje. Vlastně nám je velmi přirozený být línej, nám je přirozený užívat si pohodlí, pokud možno, jako možná sami, aby nás nikdo neotravoval, chceme mít klid. A co v té církvi, tam musím s někým mluvit a potkávat se. Je nám přirozený, abychom vlastně si svým způsobem ten čas určovali sami a rozhodovali se, to nebude nikdo říkat, abych jel tam a tam. A já to vidím na našich dětech. Ty prostě taky by nejradši si řídili ten svůj čas podle sebe, ale mají tu nevýhodu, že mají rodiče, kteří jim to ještě můžou nakázat. Ale to jednou pomine a každý z vás bude mít zodpovědnost. A každý z vás bude muset přemýšlet o tom, jestli chce jít tou cestou s Bohem, chce mu být blízko a milovat ty sourozence jako Boha. Jestliže je chcete milovat, tak začátek je, že se třeba za ně začnete modlit a za ten vztah. Ale pak je taky dobrý se s ním vůbec vidět, s tím člověkem. Jestliže budete doma zavřený a vůbec se s tím člověkem nepotkáte, tak je to hrozně málo. Tady je naopak
Pozbuzujte se navzájem, den co den. Já jsem pozbuzený, když moje manželka ráno vstane v 7 hodin a mají modlitební ženy. A to je to, že se pozbuzují, že se ráno setkají a pozbuzují se v modlitbě to, co je. A já jsem tím taky pozbuzený. Myslím si, že dobrá cesta k tomu je, abychom nehledali v tom druhém nějaký problémy. Abychom ho nějak... My dokážeme hrozně rychle kritizovat a strašně těžko někoho chválit. Akord ještě, když se jedná o členy rodiny, jako jo, tak to vidíme těch chyb mraky. Jako jo. Ale i v tom sboru, protože rodina je také sbor. Takže kritizovat umíme hned, jo, tam ten to dělá, no to je zase, je, to bude, jo. Ale povzbudit toho druhého, hele, tohle bylo fakt dobrý, díky, že jsi to udělal pro nás. To se musíme učit, to prostě nepřijde hned, musíme si to říct, není nám to přirozené. Možná ještě ženy mají ten mateřský put, tak třeba u těch dětí ty povzbuzují v tom, jo. Mnohem víc. My možná muži jsme takový kritičtější, že řekneme hned, no jo, tak to jsi to zase udělal, že jo. A místo toho, aby jo, ty jsi fakt fajn, to je dobře, že se ti podařilo tohleto a tohleto. Takže docela dobrá cesta je k tomu, že než začneme někoho druhého kritizovat, tak si rozmyslet, jestli ho nepovzbudit v té službě. Na kritiku jsme mistři. To opravdu, jo. Myslím si, že by nám pomohlo i milovat evangelium jako samo o sobě a zároveň milovat to, když my ho budeme předávat někomu. Když se naučíte předávat blízkému člověku, který nevěří, evangelium, zvěstovat evangelium, tak je to něco, co vás povzbudí a přiblíží k tomu milování Boha. Kdy jste to naposledy zkoušeli, že řeknete svému blízkému kamarádovi, kamarádce evangelium? Zkuste to někdy a uvidíte, jak budete povzbuzeni. Jak budete nadšeni z toho, že jste mohli říct pravdu o Ježíši Kristu. My se na základech víry učíme nazpaměť verš, a to mě může říct Jakub, 2. Timoteovi 2.15. Nazpaměť se učíme verše. A to je ten dlouhej. Johy to ví, Johanko, řekneš nám ho. Ano. Který zvěstuje slovo pravdy. Přesně tak. Jo, chci, usiluji o to, abych se osvědčil před Bohem jako služebník Boha, který zvěstuje slovo pravdy. Usilujte o to. Opravdu někdy to stojí úsilí. Napadá mě ještě jeden možný příklad toho milování, a to milovat k oslavě Boha. Že ta naše láska vlastně oslavuje Boha. Jestli si to vůbec uvědomujeme. Když povzbudíme toho druhého, tak tím i oslavujeme Boha. Protože co udělal Ježíš, když chodil tady po zemi? Viděl tu prostitutku a říkal, do vězení s ní, co tady dělá, toho zloděje, do vězení s ním, ukřižujte ho. Tohle to říkal pán Ježíš? Ne. Neříkal. Pán Ježíš z lásky přistoupil k němu a chtěl toho člověka povzbudit, potěšit. A říkal mu, aby už to dále nedělal, nehřeš už více. Bůh ti odpouští, když jsi teďko přistoupil ke mně. Teď se stoupilo nebe k tobě.
Takže chceme oslavovat Boha i tou naší nejlepší myslí a silou. No a teďko pojďme se podívat i na tu motivaci. Dva možná příklady, já si to tady otevřu, protože fakt to jako pere, tak se omlouvám, že... co může pro nás být ta motivace k těmhletěm všem věcem, o kterých jsme mluvili? Co vás k tomu může motivovat? Že si řeknete, jo, tak já jdu teďko do toho. Tohle to, co řekl Havlíček, tak to si myslím, že je dobrý. Je to biblický a teď to budu dělat. Že jo, druhý den, už ne-li odpoledne, to zapomenete a už potom jako se nic neuskuteční, že jo, nic nebude prostě, jo, nebude to. Tam musí být něco, že potřebujeme se motivovat k tomu, že já chci jít touhletou cestou. Milovat Boha celou svou myslí a celou svou silou. Tak jedna taková motivace je, že to, co budete dělat, bude zapsáno na věčnost. To je docela silná motivace. Že to, co jste udělali tomu bližnímu svému pro Boha, tak bude věčně si Bůh pamatovat a bude to věčně napsáno. To je hodně silný, že jo? Protože co si kdo pamatuje, co bylo, jak dopadlo mistrovství světa v hokeji v roce 1936? No, Rubene, jak to dopadlo? Kdo vyhrál? Nikdo si to nepamatuje teďko, protože Robert Záruba možná, jo? Ale jinak nevíte, prostě jako, já ani nevím, jestli bylo, jako jo, ale nepamatujeme si to, ani co je století. Jo, učíme se v dějepise, co se stalo před 200 lety, 100 lety a stejně to všechno zapomeneme, že jo. Nebo většinu z toho, kromě Johanky, která z toho maturovala, ta si to pamatuje. Ale Bůh si pamatuje úplně všechno a věčně. A to je velká motivace pro nás, že on tohleto ví. Dostáváme odměnu za tohleto všechno. Budeme odměněni. My víme, že budeme v nebi, když uvěříme, ale my nevíme, jak tu věčnost budeme prožívat. To bude záležet i na našich skutcích. To už jsme si tady říkali na jiném místě. A druhá věc je, k té motivaci je, že láska k tomu bližnímu svému a ty činy k němu je jako kdybychom to udělali Pánu Ježíši. K tomu poprosím, jestli má někdo Bibli ještě, kdo tady nečetl. Kamila už je připravená, děkuji. Matouš 25:40. Matouš 25. kapitola, 40. verš. Král odpoví a řekne jim: Amen, pravím vám, cokoliv jste učinili jednomu z těchto mých nepatrných bratří, mě jste učinili. Děkuju. Ten příběh znáte, je tam o to, že vlastně nepatrný, to jsme my tady všichni. A vzájemně, když něco pro sebe uděláme, tak kdybychom to udělali Pánu Ježíši. Když je to něco pozitivního. To je obrovská motivace. Protože můžeme se identifikovat s tím, jako kdyby ten Ježíš byl tady vedle nás. Tak možná, že to je pro vás povzbuzení i k tomu to dělat. Tak abychom to shrnuli. Milování bližního svého a Boha celou svou myslí a celou svou silou je spojeno se skutkem. A ten skutek je často formou oběti. Obětujeme čas, obětujeme naše úsilí, obětujeme naše pohodlí, finance a tak dále. Docela dobré je vědět, že
tím milováním Bůh a Ježíš mění naše sobectví. My jsme přirozeně sobci, úplně jasně. Každý chce prostě pro sebe nahrabat. V momentě, kdy poznáme Boha, tak se začínáme malinko měnit. A ta proměna se často ukazuje právě na těchto skutcích, na tom milování. A Ježíš to dokáže proměnit, pokud ho vpustíme do našeho života. Jde nám příkladem, už jsme si řekli, Jan 3.16. Co lepšího může být? A tím pádem vlastně přecházíme i k tomu, kdy se chceme povzbudit tím, jak Pán Ježíš miloval ty blízké kolem sebe. On věděl, když měli hlad, že se měli zastavit a dal jídlo 5000 mužů plus ženy a děti. On a dal jim to. Hned teď věděl, že to potřebujou. A on ví, že my něco potřebujeme. On zná naše potřeby. Ale komunikujeme s ním. Když vstaneme ráno z postele. Já jsem ještě neudělal tohle a tamto a možná. A zkusme se zastavit a třeba se pomodlit krátce nad tím, jestli Bůh může vstoupit do našeho života, může nás začít proměňovat. Protože Bůh je dobrý. Bůh je Bohem pokoje. On nám dodá odvahu, rozumnost a pokoj. A to byl i ten jeho největší dar, který nám dává. A to je své vlastní tělo, které obětuje za naše hříchy. A šel nám i tak příkladem té dokonalé oběti. Amen.